5 minut prostě a stlumíme to trošku. Dokud se ta voda nevypaří, pak je to hotový, to je celý. Plus se tam dává tehličko, ale... Olivovýho. To je úplně Slunečnicovýho. jaký tam dáme. Kokosy. Tam, aby chutnal nejvíc. Na vlasy. No to úplně asi ne. Prčíš Já nebude. teď si jenom rozpotím. Nejít tam, no dobře. Já to rozstřihnu. Jo, rozstřihni. Já bych to A zatrhl. neříkej mi, jak to vypadá radši. Voní to pálivě aspoň. Jo. O, tak to mě bude chutnat. To mě bude chutnat. O, ale voní to dobře. Ale špatně, ale dobře. Jak čínská polévka, vole. A co to je? Čínský nudle, vole. To není nudle. Už to tam můžu nasypat, voda je teplá. Vařit má, bublat. A nebo... Bublat. No, vypadáme jak bezíde. To je nejdelší doba, když jsme se nesmyslela se přišla. To jsem... Ono to začne bublat. Jo, tak jsme brouky. Hele, No, já bych si mohla podat nějakou tu. co vaříte, nějaký nudle? Toto. To nepochopíte, je prostě černé. To je jedno. Však pucháš. Ještě bych si mohla dát tu. Už toto. Tento páček. No, ti o to pobavíš. Mina. Už to ale bublá. Vaka. Trochu zamíchám tu vodu, jo? Jo! Promiň. Proč máš ponožky, kámo? Já nevím, kde je automatika. Už to tam můžu, když to bublá jako bublá. Dej si to tam klidně ty. Oh. Na kečupem a pak pojdeme stejně na burger. Burger jsme měli včera. A stejně jak to fit nebylo zase na ty špagety, co jsme měli oběd. To smrdí. Kámo, co když tam kapnu trochu sojovky pak? Tak můžeš. Ale radši bych to potom jako ochutnala. Podle toho tam Chutnáš ty? Tak jo, se obětuju. Buď mě to zabije, hele. Čau, baby. Komu říkali baby? To je vůbec. Mám to, bych říkat baby. Už se to, ale... Jo, a je to taková divná konzistence, na to nebudeme. Hej, ty těsto nebudou syrovější, mega mechlen. Proto to tam nechávám díl. Tak to zabit. Lidi se A to proč to mám dávat olej? Nevím, četla to včera tvoje mamka. Myslel si. Aby se to asi jako neslepila k sobě. To se tak dělá, víš, třeba u špaget. Proč ne, lásko? Hej, a můžeš testat třeba? Tam bude extortion, nebo ne? Big S, úzký pas, No tak to fakt nejsem. Počkej, co to je? Nevím, nějaká to deska. Nevím, na koho to je, ale děkujem to desku. Si moc myslí ten člověk. Tak to mě radši nepřijde. Je, no. Sandě letáně. Ten naši třeba beautiful. Tabaková mi nebude chybět. To je jako, nevím, co to je, připomíná.
je to fakt. Není, ale přidala bych tam. To je jak Čína prostě. Něco by tam přidala, něco je tam chybí. Sír. Ne. Nevím zase. Nevím, co to je za diagnózu, miluju tě. Jsi debil? Ahoj, Joci, ahoj, Myšku. Zařízlá kachna. Co tam asi nebudu dát? Spíš voní jako káru než. Mňau. Kamo Petře. Jebeti, nech ho na pokoji do píči, doslova. Děláte vůbec jídlo. Jaké nudle? Oh! No, čukníme. Co to je za klub? Nevím, co to kopotní, fakt měl. To nebylo myšlené zle, no. Že tak. Česnek. Jak chceš? Je to jedno, já mám ráda všechno. Proč to všichni měl? Kaj. Mňau, nevím. Kde je mňau? Meow, meow, meow. Meow, meow, meow.